Vítáme se lidi u hodně, mě to trvalo než natočit toto video a promiňte, já jsem byl totiž na táboře a když jsem dojel, tak jsem potřeboval ještě jít k dědovi, jsem spát musel, ještě chápete, takže jsem dlouho nenatočil video, ale dneska to konečně natočím a bude to z YouTube Simulator Z, je to prostě o YouTube. A chci, aby tady padlo za 3 dny, protože jsem dlouho nevydal video. A dejte odběr, pokud jste noví. A pokud jste mi už dali odběr, tak dejte like na toto video. Takže jdeme se přihlásit na YouTube Simulator. Bude to prostě o YouTube a prostě o takových věcech, takže jsem dlouho nenatočil video. Promiňte. A rozhodl jsem se, že budu prostě den prostě náhodnej, kdy budu mít čas. Takže už se tady 10 odběratelů, aby jsme dostali těch 10 odběratelů, protože to bude moc dobrý. Takže už se napojeme. Tak už jsme tam. Takže se nám to ještě načítá. Jdeme na to. Kde jsou asi, musím tu věci. Kam trvá? Takže toto video je od Indelu. Tato hra na Robloxu. Takže si to asi vypneme ty chaty. Co bychom si tam psali. Co to je? Se tu 2 minuty napojujeme, jakože, a když odčerneme si povídali chvilku. No, chvilku. Dlouho. Asi si vymeneme foťák. Takže asi klikám na něco. Aha, už získávám. Čím lepší foťák, tak tím budu lepší. Takže se mi to načítají ty červené body. Musím jich mít 156. Klikám, trvá to prostě ten foťák. Nebo ty foťáky se zlepšují a jsou čím dál rychlejší. Klik. Takže, tady byla ségra, a budeme streamovat zítra, můj první stream. No, doufám, že to bude první stream. Tak, co teďko? Co s ním to mám dělat? Takže naučíme to. No, tak nic, tak nevím, co budeme dělat. No, prostě to máme hotové, počkej, teďko dám to ukazička, toto je náš dvůr. Tak, co tady budu dělat? Prostě jdu do houzu. Já jsem tady, tak jdu asi dám. Dám video editor. No. Tak a teď kontroluji asi ty 156 ty znaky červený a obvodnice bílý. Tak si to budu to pokládat. To jsou asi hlasy. Nevím. Klikám. Klikám co nejvíc umím. Možná to až slyšíte. Tak dáme exportovat video. Tak a to naše video se bude jmenovat vitamin. Dáme vitamin prostě 001. Tak ok. Doložit nemůžu, takže dám červené kolečíko jsem tam dotkla, teď dám Photoshop. Teď můžu vytvářet prostě. Nebo prostě klikám na to vytvořit něco. Kam, co to je za video, nějaká houba? Tak, už to mám hotové.
toto červenou končetu znova a teď dáme YouTube a pošleme to video prostě tam. Takže dáme upload, dáme ten náš soubor, to video a teď zmačkneme tento obrázek a dáme upload a teď se nám to objeví. Tak, získali jsme za to $26, to je celkem hodně. Co říkám? Extrémně hodně. Že jo? Tak jdeme znovu hrát. Tak. Jdeme se možná pro lepší foťák. Kam se stojí budu? No nevím. Počkej, já si vylepším ten prostor. Kam jít, na to nemám peníze. Tak co jsem se napojil, mám Grimace Shake. Tak a toto je asi... Vím, co to je, nerozumím anglicky si to. Vždy si vydám foťáky. A toto je takto. A jsem... Tak. To tam neveze. Když se budu vybírat, vidím, jaký bude hezky. Teď mám nový foťáček. Jdeme dom. A jdeme asi fotit, jak je to rychlý. A teď by nám to dávalo 8, je celkem hodně. Už to mám tady úplně. Tak už si vydělávám. Už to hrát, takže si vydělal pár korun. Teď mi to nic nedává. Já tu hru nechápu. To je prostě... Tak jdu do houseu, možná by se myslel... Počkej, co je tam ten vchod? Ten je nějaký zajímavý. Ale tam asi nepůjdu, kam tady Mr. Beast, ale ten dáme až pak. Až na konci videa. Třeba ukončuje to ve 12 minut, aspoň to bude delší než ten. Počkej, teď máme takový věcičky. A já bych byl rád prostě třeba toto. Ano, teď. Tak prostě tady. Taky fun. Zase začneme zajímavý. Počkej, tady toto je celkem originální. Já tam vidím ten Roblox, ne? Kam tady se... Tento. Tak jmenuje se to, počkej, ono to má každý jméno. Jo, bude. Počkej, že si dám. Ano, to už nemám. Takže máme něco nejvíc. Počkej, můžeme. Takže musíme vydělávat, no. Krásný židla, tak by jsem vzal. Možná tu modrou. Jo, modrou si vezmu, to je taková hezká farba. Tak už to mám, takže jdu do domečku, počkej. Je tady nějaké ještě menu? Počkej, tady je takový znak pouze a modelku. Jo, to je dobrý, vynikající. Já si dám koupit, dá to židla, to je hnus. Takže dáme video, editor, tam se tady zoomím. Toto video ukončím a budeme si zahrát tam ten Bravbo nebo ten Mr. Beast. My jsme to hráli asi před rokem a půl. Už je celkem doba. Jsme to hráli. Já jsem tuto hru už hrál, ale moc si to už nepamatuju. Takže ukončíme toto video. Takže už se v tom vyznám. Takže už se tam vyznám. Jdeme exportovat video. Pojmenujeme si to třeba...
Vitamin 002. Tak, a dáme OK. Počkej, si mi to dáme dáme exportovat video. Počkej, máme červené tlačítko, půjdeme na Photoshop, už mi to neradí, ale dáme to. No a to udělat dáme něco. Už to máme, bude se jmenovat. To video se bude jmenovat Vitamin. Mohli bychom z toho udělat jakože stream z toho tam, protože to je hodně dlouhá hra. Dáme save, dáme to červené tlačítko, jdeme na YouTube a dáme upload a dáme to video. Dáme upload, proč to nejde? Nechápu. Kam já to nechápu? Co? To je postižený, počkej, dám na Photoshop. Come on, to video bude dlouhé, kam z toho stejného videa, prostě to se dá. Zahrám se možná Grow Garden. A teďka nebudu vědět. Já nevím, počkej, tak neuděláme nové video. Jdeme prostě jdeme to hry a jdeme si zahrát tam tu původní, no prostě. Počkej, příští video, až to budeme natáčet znova, tak si dáme tamto věc, to, co jsme si kupovali v tom modrém shopu. Jdeme za Mr. Beastem. Mr. Beast, Reese, Mr. Beast, Reese, Mr. Beast. Tak, co mi dáváš? Já tě chci. No, Mr. Beast. No. Yes. A dáme na S. Dáme děcko. Trickshot challenge. Tak už to máme. Počkat, to nechápu. Bum! Počkej, co? To nechápu. Stop! Už máme dlouhé video celkem, takže dokončíme tady ty fotoaparáty prostě. Tak máme to a jdeme na si ukončit video, takže toto by bylo všechno, vychválím se tady s váma vždycky s Mr. Beastem, pojďte prostě, koukej na mě, hej, koukej sem. Tak, koukej sem, Mr. Beaste!